úplně. Ten start byl dobrý, ale co mě, tak já jsem říkal, že to uvěděl normálně. Tak dá ještě jeden takovej, on ví, 8 drázu, to je rád. Dobře. Takže odstartován, třetí během 200 metrů. Velmi dobře tam v první dráze Martin Macháček. Poškládá si nám silný handicapy. Vypadá, že tady výšení točí šotkaři. Petr, domácí Tomáš Petr. Tady v hodním čase 22:26.